Antes de começarmos, tenho pequeno pedido. Estou tentando alcançar a marca de 1000 inscritos. É número muito importante para mim. Por favor, clique no botão inscrever-se, subscribe. É apenas pequeno clique, mas para mim é uma enorme motivação para continuar criando mais vídeos. Muito obrigado a todos vocês. Slonce verlo dlouhé stajny přes prašnou ulici Redemption Creek, když se dav shromáždil na možná nejhnusnější aukci, jakou Montana v létě roku 1878 zažila. Margaret Flynnová se třesoucí stála na provizorním pódiu, tiskla svého 6 měsíců starého syna Williama k hrudi, její oči odrážely vzdor i hrůzu, zatímco dražebník se připravoval je prodat nejvyšší nabídce, aby splatil dluhy jejího zesnulého manžela. Napětí ve vzduchu bylo hmatatelné, když tam Margaret stála, její kaštanové vlasy jí padaly spod čepce, jemná vrstva prachu z cest nijak neskrývala její přirozenou krásu navzdory okolnostem. Malý William, netušící jejich osud, tiše oddychoval u matčiných opotřebovaných kalikošatů. Dav byl směsicí horníků, rančerů a obyvatel města, někteří se v rozpacích odvraceli, jiní počítali, k čemu by se jim mladá vdova a její dítě mohly hodit. Přátelé, jako vykonavateli pozůstalosti zesnulého Patricka Flynna mi přísluší splatit jeho značné dluhy, oznámil Silas Turner, bankéř, který tuto hrůzu zosnoval. Před vámi stojí jeho vdova a dítě, silná žena, dobrá na vaření, úklid a cokoliv dalšího byste mohli potřebovat. Jeho sugestivní tón Margaret obrátil žaludek. Nabídky začínají na $50 za pár. Miles Sutton jel 3 dny v kuse. Sotva se zastavil, aby si odpočinul jeho vyčerpaný hnědák. Zprávu o aukci dostal od projíždějícího jezdce, který se o ní zmínil s odporem, a něco v Milesově nitru ho přimělo jet do Redemption Creek. Byl to muž mála slov a ještě méně vazeb, tulák, který strávil 10 let od války přejížděním z ranče na ranč po západních teritoriích. Ve 32 letech měl tvář ošlehanou sluncem a těžkostmi. Jeho tmavě hnědé vlasy byly na spáncích protkané raným stříbrem. Když nabídky dosáhly $75, Miles pobídl svého koně vpřed a protlačil se shromážděným davem. Dorazil právě ve chvíli, kdy statný horník zvýšil nabídku na $85 a s pohledem na Margaret, který ji přiměl k sobě pevněji přitisknout dítě. $100, ozval se drsný hlas ze zadu. Dav se rozestoupil a otočil se, aby uviděl Milese na vrcholu svého zaprášeného koně. Jeho modré oči byly klidné pod okrajem jeho opotřebovaného Stetsonu, když s plynulou grácí sestoupil navzdory svému zjevnému vyčerpání. Pane, už jsme skoro hotovi, protestoval Turner. Tento pán nabídl 85. Miles kráčel k pódiu, každý krok jeho boty byl záměrný v náhlém tichu. $100, zopakoval, jeho hlas nesl tichou autoritu. A vezmu si je hned teď. Turner zaváhal a rozhlédl se po horníkovi, který nabízel. Pane, nemyslím si, že vás znám. Jmenuji se Miles Sutton. Peníze mám tady. Vytáhl z kapsy vesty malou koženou brašnu. $100 ve zlatě, které pokryjí dluh. Turner si nervózně olízl rty. No, vlastně dluh je 120, přerušil ho Miles a přidal další mince k hromadě, kterou položil na stůl dražebníka. To by mělo stačit. Poprvé od svého příchodu nechal Miles svůj pohled setkat se s Margaretiným. To, co tam uviděl, směs strachu, naděje a divoké mateřské ochrany, v něm vzbudilo něco, o čem si myslel, že už dávno zemřelo. Jednou prodáno, zavolal Turner neochotně. 2krát prodáno. Prodáno panu Suttonovi. Dav zašuměl, když Miles vystoupil po schodech na pódium. Zblízka viděl, že Margaret je mladší, než si původně myslel.
Možná jí bylo jen 23 nebo 24. Její zelené oči zářily nevyschlými slzami. Paní, řekl tiše a smekl klobouk, pokud půjdete se mnou. Margaret polkla. Proč? Zašeptala, její hlas sotva slyšitelný. Proč byste to dělal? Miles se rozhlédl po rozcházejícím se davu, vědom si mnoha očí, které je stále sledovaly. Ne tady, řekl. Mám pokoj v penzionu. Můžeme si tam promluvit. Její brada se mírně zvedla. Jak mám vědět, že vaše úmysly nejsou lepší než jejich? Duch úsměvu se dotkl jeho rtů. Nevíte. Ale dávám vám své slovo, gentlemana, že vám ani vašemu chlapci se pod mou ochranou nic zlého nestane. Zaváhal. Znal jsem vašeho manžela. Margaretiny oči se rozšířily při tomto odhalení a po chvíli zamýšlení se mírně poklonila. S takovou důstojností, jakou dokázala projevit, dovolila Milesovi, aby jí pomohl dolů z pódia. Sebral otěže svého koně a vedl je oba směrem k penzionu, ostře si vědom tíhy odpovědnosti, kterou právě převzal. Malý William začal protestovat a Margaret ho jemně kolébala v náručí. To je v pořádku, lásko moje, zašeptala, ačkoliv její vlastní nejistota byla v jejím hlase zřejmá. Penzion byl skromná dvoupodlažní budova s odlupující se bílou barvou. Paní Abernathyová, majitelka, pozvedla obočí, když Miles vstoupil s ženou a dítětem v patách, ale nic neřekla, když požádal o další pokoj pro Margaret. Obávám se, že máme plno, pane Sutton, odpověděla paní Abernathyová. S těmi kupci dobytka ve městě? Miles přikývl, nepřekvapen omezeními malého města. Pak si vezmu lehátko ve skladu. Paní Flynnová může mít můj pokoj. Jakmile byli nahoře, Miles odemkl dveře svého malého, ale čistého pokoje a ustoupil, aby nechal Margaret vstoupit. Zaváhala na prahu a pevně ji objala Williama. Nezůstanu, ujistil jí Miles. Jen jsem si myslel, že byste si možná chtěla sednout někam v soukromí, zatímco si promluvíme. Margaret přikývla a okamžitě vstoupila. Prohlížela si strohé vybavení, úzkou postel, umyvadlo, malý stůl s jedním židlí. Miles zůstal u otevřených dveří a udržoval respektující odstup. Řekl jste, že jste znal Patricka, začala a usadila se na okraj postele. Miles se opřel o rám dveří a sundal si klobouk. Jezdili jsme spolu během války, pak jsem ho ztratil z dohledu. Slyšel jsem, že se usadil tady. Bojoval jste za Unii. Miles přikývl. Pensylvánská 7. kavalérie. Patrick byl dobrý muž, statečný voják. Margaretiny oči se naplnily slzami. Byl to také dobrý manžel, dokud... Jemně kolébala Williama, který se stával neklidným. Dokud co, paní Flynnová? Hluboce si povzdechla. Hazard, pití, začalo to zlehka, ale po narození Williama se to zhoršilo. Nevěděla jsem, jak špatné dluhy jsou, dokud ho před 3 měsíci nevzala horečka. Podívala se na Milese, její oči náhle divoké. Ale miloval nás. Ať už měl jakékoliv chyby, miloval nás. Miles přikývl a pochopil složitost muže, kterého kdysi znal. Věřím tomu. Co se tedy stane teď, pane Sutton? Vyměnila jsem si jednoho pána za druhého? Otázka byla přímá a Miles ocenil její přímočarost. Ne, paní. Mám malý ranč asi 2 dny jízdy odsud. Nic honosného, ale je tam klid. Vy a váš chlapec tam můžete zůstat, dokud se nerozhodnete, co chcete dělat. Pomohu vám se postavit na nohy. Margaret ho podezřívavě studovala. A co za to očekáváte? Nic. Když vypadala skepticky, dodal. Dlužil jsem Patrickovi. Považujte to za splacení toho dluhu. Žádný muž nedělá nic pro nic, pane Sutton. Miles se slabě usmál. Možná nejsem jako většina mužů. Narovnal se. Odpočiňte si, paní Flynnová.
Zítra za úsvitu odjedeme, pokud vám to vyhovuje. Když se otočil k odchodu, Margaret na něj zavolala. Pane Sutton, děkuji vám. Ať už jsou vaše důvody jakékoliv. Děkuji vám. Miles jednou přikývl a zavřel za sebou dveře. Nechal Margaret samotnou s jejími myšlenkami a jejím dítětem. Když se vydal do skladu, kde měl strávit noc, přemýšlel, co ho to napadlo vzít si vdovu a její dítě. Poslední desetiletí se vyhýbal závazkům, stěhoval se, kdykoliv se kořeny hrozily uchytit. Přesto něco na divokém odhodlání Margaret Flynnové tváří v tvář takovému ponížení v něm vzbudilo něco. A malý William. Miles měl vždy slabost pro děti, i když nikdy neočekával, že bude mít vlastní. Možná to prostě bylo tak, že žádný slušný muž nemohl stát stranou a dívat se, jak jsou žena a dítě prodáváni jako dobytek. Ať už byl důvod jakýkoliv, Miles věděl, že jeho osamělý život se právě stal podstatně složitějším. Úsvit se rozlomil zlatým světlem proudícím malým oknem Margaretina vypůjčeného pokoje. Sotva spala, střídavě kojila Williama a přemýšlela o tajemném kovbojovi, který je koupil z dražebního bloku. Miles Sutton byl rozpor, drsný, ale jemně mluvící, zastrašující postavou, ale opatrný ve svých pohybech. Nejpodivnější bylo jeho tvrzení, že nic neočekává na oplátku za svou pomoc. Margaret se tvrdě naučila, že štědrost má často skryté náklady. Patrick byl během jejich námluv okouzlující a štědrý, zasypával ji drobnými dárky a velkými sliby. Teprve po svatbě zjistila jeho sklon prohrávat jejich skromné úspory v hazardu a utápět své ztráty v whisky. Stále ho milovala. Snažila se vidět dobrého muže pod rostoucí závislostí, ale jeho smrt ji zanechala nejen zlomenou, ale i bez prostředků. William se pohnul v provizorní kolébce, kterou si vyrobila z šuplíku, jeho malé pěsti mávaly ve vzduchu. Margaret ho zvedla a vdechla jeho sladkou dětskou vůni. Co myslíš, můj malý muži? Zašeptala. Můžeme panu Suttonovi věřit? Tiché zaklepání na dveře přerušilo její zamyšlení. Po nakrmení Williama si rychle upravila šaty a zavolala. Dále. Miles vstoupil již oblečený na cestu ve vybledlé modré košili a zaprášených džínách s pistolovým páskem nízko na bocích. Nesl malý balíček. Paní Abernathyová poslala snídani, řekl, položil balíček na stůl a rozbalil ho, aby odhalil sušenky, jerky a malou sklenici zavařeniny. A tohle. Zvedl malou plechovku kondenzovaného mléka. Myslela si, že dítě to na cestě bude potřebovat. Margaret dojala jeho ohleduplnost. Děkuji vám a prosím, říkejte mi Margaret. Zdá se mi zvláštní držet se formality s mužem, který nás koupil. Miles viditelně zaskuhril při její volbě slov. Nekoupil jsem vás, paní Margaret. Splatil jsem dluh, který byl na vás a vašeho syna neoprávněně připsán. To je rozdíl. Slabě se usmála. Je, ať tak či onak, nyní jsem vám zavázána. Nemáte povinnost nic dělat, kromě toho, co je nejlepší pro vás a Williama, přikývl k dítěti. Je to pěkný chlapec. Kolik mu je? Příští týden mu bude 6 měsíců, zaváhala. Chtěl byste ho držet? Miles vypadal překvapeně nabídkou, pak nejistě. Nemám moc zkušeností s dětmi. Není to těžké, jen podepřete jeho hlavu a zadek. Vstala a opatrně předala Williama do Milesových paží, vedla jeho ruce do správné polohy. Miles stál zpočátku strnule, zjevně se bál dítěti ublížit, ale William se na něj jen díval s zvědavýma modrýma očima. Postupně se Miles uvolnil, úsměv mu zjemnil jeho ošlehané rysy. Ahoj, mladý muži, řekl tiše. Margaret sledovala interakci se zájmem. V Milesi Suttonovi byla něha, která odporovala jeho drsnému zevnějšku.
William to zjevně také cítil, protože se neprotestoval, že ho drží cizí muž. Měli bychom se brzy pohnout, řekl Miles a neochotně vrátil Williama Margaret. Je to dlouhá cesta na ranč a rád bych udělal dobrý pokrok před horkem dne. Margaret přikývla a mentálně si zapsala svých pár věcí. Nemám moc co balit, jen to, co jsem si mohla vzít s sebou, když nám vzali náš domov. Něco Milesovi zablesklo v očích, možná hněv, ale rychle to ovládl. Paní Abernathyová našla nějaké zásoby pro dítě a já jsem zařídil povoz místo koní. Myslel jsem, že to bude s malým snazší. Margaret dojala jeho ohleduplnost. Děkuji vám. O hodinu později už opouštěli Redemption Creek. Miles řídil malý povoz s Margaret a Williamem vedle sebe. Její pozemský majetek spočíval ve 2 šatech. Šále, Williamově dětské dece a medailonu obsahujícím pramen vlasů jejího manžela. Miles přidal zásoby z obecného obchodu, jídlo, pleny pro Williama a několik praktických nezbytností. Jak se město za nimi zmenšovalo, Margaret cítila jak obavy, tak úlevu. Opouštěla místo, kde poznala štěstí i zdrcující ztrátu a mířila k nejisté budoucnosti s mužem, kterého sotva znala. Přestože seděla vedle Milese Suttona, když s tichou kompetencí zvládal déšť, cítila se bezpečněji než za několik měsíců. Řekni mi o své farmě, řekla, když se usadili na cestu. Miles se díval na cestu před sebou. Není toho moc, o čem by se dalo mluvit. 100 akrů na úpatí hor. Malá chata, stodola, ohrada. Mám asi 30 kusů dobytka a pár koní, které cvičím na prodej. Žiješ tam sama? Přikývl. Minulou sezónu měl farmářského pomocníka, ale ten se přestěhoval do Kalifornie. Od té doby to zvládám sám. Zní to klidně. Na jeho rtech se objevil lehký úsměv. Je to tak klidné. Někdy možná až moc klidné. Padlo mezi ně pohodlné ticho, zatímco vůz se valil drsnou krajinou Montany. Červencové slunce na ně pálilo, ale lehký vánek činil horko snesitelným. William spal opřený o Margarety na prsa, ukolébán houpavým pohybem vozu. Mohu se tě na něco zeptat, pane Suttone? Milesi, opravil ji. A ano, můžeš. Proč jsi byl v Redemption Creek? Řekl si, že jsi slyšel o aukci, ale od koho? A proč ti na tom záleželo? Miles byl tak dlouho ticho, že si Margaret myslela, že neodpoví. Nakonec promluvil, jeho hlas byl tichý. Byl jsem v Billingsu, když jsem doručoval koně, a narazil jsem na muže, který právě přijel z Redemption Creek. Zmínil aukci, řekl, že není správné prodávat ženu a její dítě. Řekl, že jméno ženy bylo Flynn. Miles upravil úchop na otěžích. Patrick mi zachránil život během války. Vzal kulku, která byla určena pro mě u Chickamaugy. Myslel jsem si, že pokud je jeho vdova v potížích, dlužím mu, že jí pomůžu. Margaret vstřebala tuto informaci. To je velmi čestné. Miles pokrčil rameny, jen dělal to, co bylo potřeba. V poledne se zastavili, aby si odpočinuli koně a dali si jednoduché jídlo z jerky, sušenek a sušených jablek. Margaret využila příležitosti, aby nakrmila a převlékla Williama, diskrétně se přesunula do stinného místa za vozem. Když se vrátila, našla Milese, jak si plní láhev z malého potůčku. Voda je tu dobrá, řekl a nabídl jí láhev. Budeme kempovat o pár hodin dál poblíž Willow Creek. Je tam chráněné místo, znám ho. Margaret přikývla, vděčná za jeho zkušenosti. Nikdy necestovala daleko od města a rozlehlá otevřená krajina jí připadala krásná i zastrašující. Jak pokračovali v cestě, Margaret studovala Milese, když se nedíval. Bylo na něm něco smutného, samota, která se zdála být hluboko v kostech. Přemýšlela, co se stalo v letech od války, co mu vyrilo ty vrásky kolem očí,
co mu dalo tu únavu v pohledu. Pozdě odpoledne se na obzoru shromáždily tmavé mraky a chladný vítr nahradil dřívější vánek. Přichází bouře, poznamenal Miles a podíval se na oblohu. Možná se do Willow Creek nedostaneme, než udeří. Jakoby potvrdil jeho slova, vzdálené zahřmění se převalilo přes pláně. William se pohnul a tiše zakňučel při zvuku. Asi míli před námi je stará polní bouda, řekl Miles. Není toho moc, ale je pevná. Tam se schováme. Déšť začal právě, když se malá dřevěná stavba objevila na dohled. Velké kapky, které se rychle změnily v liják. Miles pobídl koně do rychlejšího tempa a zastavil u boudy, právě když blesk rozťal oblohu. Počkejte tady, nařídil a seskočil z vozu. Rychle zkontroloval vnitřek boudy, než se vrátil pro Margaret a Williama. Je prázdná, trochu zaprášená, ale suchá. Pomohl Margaret dolů, pak sebral jejich zásoby, zatímco ona spěchala do úkrytu s Williamem. Bouda byla skutečně zaprášená, ale pevná, s malým kamenným krbem, hrubým dřevěným stolem se 2 židlemi a úzkou postelí u jedné stěny. Miles přinesl jejich zásoby, pak se vrátil do bouře, aby se postaral o koně a zajistil vůz. Když se vrátil, byl promočený do nitky, jeho tmavé vlasy mu přilepené na čelo. Našel jsem venku nějaké staré dříví, řekl a položil hromádku vedle krbu. Mělo by být dost suché. Margaret rozprostřela na podlaze deku pro Williama, který spokojeně kopal nohama do vzduchu. Dovolte mi, abych vám pomohla s tím ohněm, nabídla. Jste promočený. Společně postavili malý oheň, který brzy vrhal teplou záři po celé jedné místnosti boudy. Venku se bouře zesílila, déšť bičoval okna a hrom burácel nad hlavou. Miles si sundal mokrý kabát a pověsil ho poblíž ohně, aby uschl, pak si sedl ke stolu, aby si sundal boty. Margaret se zaměstnala organizováním jejich zásob a přípravou jednoduché večeře s fazolí, jerky a posledních sušenek paní Abernatyové. Není toho moc, omluvila se, když mu předložila talíř. Je to v pořádku, ujistil ji. Lepší než to, co si obvykle udělám sám. Jedli v přátelském tichu. Praskající oheň a bubnující déšť byly jediné zvuky kromě občasného Williamova guglání. Margaret se poprvé po několika měsících uvolnila. Navzdory primitivním podmínkám bylo něco uklidňujícího na malé boudě s teplým ohněm a pevnou přítomností Milese přes stůl. Poté, co dojedli, Miles trval na tom, aby si Margaret vzala postel s Williamem, zatímco on si lehne na svůj spacák u ohně. Když si ho vedle sebe ustlala a bezpečně ho zabalila do deky, Margaret sledovala, jak Miles rozprostírá svůj spacák na podlaze. Děkuji, řekla tiše, za všechno. Miles se podíval nahoru, jeho modré oči odrážely světlo ohně. Není třeba děkovat. Ano, je. Mohl si prostě jet dál. Většina mužů by to udělala. Na chvíli byl ticho. Jdi spát, Margaret. Zítra nás čeká další celý den cesty. Margaret ležela dlouho vzhůru poté, co se Miles natáhl na svůj spacák a jeho dech se stal hlubokým a pravidelným. Bouře venku pokračovala, ale uvnitř boudy bylo vše klidné. William spal klidně vedle ní, jeho malá ručička sevřená proti jejímu rameni. Poprvé od Patrickovy smrti si Margaret dovolila doufat v budoucnost, která by mohla přinést více než jen pouhé přežití. Nevěděla, co je čeká na farmě Milese Suttona, ale začínala věřit, že by to mohlo být místo, kde se ona a William mohou uzdravit a možná i prosperovat. S touto myšlenkou konečně usnula, ukolébána deštěm a tichou přítomností záhadného kovboje,
který se z důvodů, které jí stále nebyly zcela jasné, rozhodl je zachránit. Bouře během noci přešla a zanechala za sebou umytý, čistý svět, třpitící se ranním slunečním světlem. Margaret se probudila a zjistila, že Miles už je vzhůru a stará se o koně venku. William stále klidně spal vedle ní, jeho andělská tvář uvolněná ve spánku. Rychle se osvěžila pomocí mísy s vodou, kterou jí Miles nechal, pak se převlékla do svých druhých šatů, vybledlé modré kaliko, které už vidělo lepší dny, ale bylo čisté a funkční. Než se Miles vrátil, znovu rozdmíchala oheň a ohřívala poslední z jejich kávy. Dobré ráno, pozdravila ho. Káva je skoro hotová. Miles vděčně přikývl a při vstupu si sundal klobouk. Cesty jsou po dešti trochu blátivé, ale sjízdné. Pokud budeme mít dobré tempo, měli bychom na farmu dorazit do soumraku. Rychle si dali snídani z tvrdého chleba a sušeného ovoce, pak si zbalili své věci. Když Margaret sbírala Williamovi věci, Miles ji překvapil tím, že jemně zvedl nyní probuzené dítě. Dobré ráno, mladý muži, řekl jeho hluboký hlas zjemněl. Připraven na další den na cestě? William odpověděl šťastným žvatláním a natáhl se, aby chytil Milesův strništěm pokrytý brat. Miles se zasmál, teplý zvuk, který proměnil jeho obvykle vážnou tvář. Margaret sledovala interakci se směsicí překvapení a potěšení. Patrick byl v nejlepším případě lhostejný otec, neohrabaný kolem Williama a rychle opouštěl místnost, když plakal. Vidět Milesovu přirozenou lehkost s jejím synem bylo zároveň hřejivé a trochu bolestivé, připomínka toho, co by Patrick mohl být, kdyby žil a znal svého syna lépe. Vyrazili pod jasnou modrou oblohou, kola vozu občas uvízla v blátivých úsecích, ale postupovali stabilně. Jak den postupoval, krajina se začala měnit. Rovné pláně ustupovaly zvlněným kopcům posetým borovicemi a osikami. V polovině odpoledne byly v dálce vidět hory, jejich vrcholy stále pokryté sněhem navzdory letnímu horku. To je severní okraj pohoří Gallatin, vysvětlil Miles a všiml si Margaretina zájmu. Moje místo je na úpatí hor, hned tam, kde začíná ten borovicový les stoupat. Margaret se snažila představit si život na takovém místě, tak odlišném od prašných ulic Redemption Creek nebo přeplněné bostonské čtvrti jejího dětství. Je to krásné, přiznala. Divoké, než na co jsem zvyklá. Přivykneš si na to, řekl Miles. Prostor, ticho. Podíval se na ní. I když si myslím, že po životě ve městě by se ti to mohlo zdát příliš tiché. Po posledních několika měsících zní ticho nebesky, odpověděla Margaret, myslíc na neustálé šeptání a odsuzující pohledy, které jí po Patrickově smrti a odhalení jejich dluhů pronásledovaly. Krátce se zastavili u čistého potoka, aby napojili koně a protáhli si nohy. William byl neklidný, hladový a unavený z neustálého pohybu, takže Margaret našla stinné místo, aby ho nakojila, zatímco Miles doplňoval jejich lahve. Jak daleko ještě? Zeptala se, když se vrátil. Ještě 3 až 4 hodiny. Budeme se muset ještě předtím zastavit, aby si koně řádně odpočinuli. Margaret jemně přikývla a odříhla Williama. Byl tak hodný, skoro si vůbec nestěžoval. Je to silný chlapec, poznamenal Miles. Jako jeho matka. Kompliment, který byl pronesen věcně, Margaret zaskočil. Měsíce slyšela od lidí z města jen kritiku a lítost. Být viděna jako silná, nikoli ubohá, bylo osvěžující. Nejsem si tím jistá, řekla tiše. Kdybych byla opravdu silná, možná bychom neskončili na té dražbě. Miles se zamračil. To nebylo tvé zavinění. To byl Turner a jemu podobní, kteří zneužili špatnou situaci.
Přesto jsem měla najít jinou cestu. Jakou cestu? Zeptal se Miles. Z toho, co jsem pochopil, ti vzali domov, tvůj majetek. Měla jsi dítě, o které ses musela starat. A nikoho z rodiny, na koho by ses mohla obrátit. Neobvinuj se tolik, Margaret. Jeho slova, drsná, ale laskavá, uvolnila něco napjatého v Margaretině hrudi. Neuvědomovala si, jak moc si v sobě internalizovala vinu za jejich situaci. Pokračovali v cestě. Terén se stával drsnějším, jak se blížili k úpatí hor. Pozdní odpoledne sluneční světlo pronikalo stále hustšími borovicovými háji a vrhlo dlouhé stíny přes cestu. William usnul opřený o Margaretina prsa. Jedna malá ručička svírala pramen jejich vlasů. Tam je, řekl Miles, když přejeli malý kopec. Domov. Pod nimi, v mítině obklopené borovicemi, stála skromná chata s kamenným komínem. Kousek dál stála stodola a ohrada, kde se páslo několik koní. Malý potůček se vinul pozemkem, jeho břehy lemovaly vrby. Bylo to jednoduché, ale nepochybně krásné, zalité zlatým světlem zapadajícího slunce. Ach, vydechl Margaret, je to nádherné. Miles byl potěšen její reakcí. Není toho moc, ale je to klidné. Slezli ze svahu k chatě. Jak se přibližovali, Margaret viděla detaily, které z dálky přehlédla. Malá zeleninová zahrádka po jedné straně chaty, hromada dřeva úhledně naskládaná u stodoly, houpací křeslo na přední verandě, důkaz pečlivě vybudovaného života. Miles zastavil vůz před chatou a pomohl Margaret dolů, než se postaral o koně. Na chvíli stála a vstřebávala tichou krásu místa. Jediné zvuky byly jemné klopítání koní v ohradě, jemné žvatlání potoka a vítr šeptající mezi borovicemi. Dovolte mi, abych vám ukázal dovnitř, řekl Miles, když se vrátil od odpojení koní. Nesl jejich pár věcí, když je vedl k chatě. Interiér byl jednoduchý, ale dobře zpracovaný. Hlavní místnost s kamenným krbem, dřevěný stůl se 4 židlemi, houpací křeslo u krbu a několik polic s knihami a nezbytnými zásobami. Dveře vedly do místnosti, která vypadala jako ložnice, a žebřík u jedné stěny naznačoval prostor pod střechou. Není to nic nobl, řekl Miles. Náhle se zdálo, že se stydí. Ale je to pevné. V zimě to drží chlad. Je to nádherné, ujistila ho Margaret a myslela to vážně. Po měsících nejistoty a ponížení z toho, že jí byl zabaven domov, se prostá chata cítila jako útočiště. Miles jí ukázal ložnici. Vy a William můžete mít tuto místnost. Já si vezmu podkroví. Margaret se začala ošívat, že je to jeho domov. Koneckonců ale pohled do jeho tváře jí řekl, že by to bylo zbytečné. Místo toho mu prostě poděkovala. Ložnice byla skromná, ale pohodlná s postelí pokrytou ručně vyrobenou přikrývkou, malou komodou a oknem s výhledem na potok. Miles jí položil tašku na komodu a zaváhal. Začnu připravovat večeři, zatímco se usadíte, nabídl. Nic zvláštního, ale bude to teplé. Sama s usnulým Williamem si Margaret na chvíli vzala čas na vzpamatování. Události posledních několika dnů byly ohromující. Od hrůzy dražebního bloku po toto nečekané oddechnutí. Miles Sutton zůstával záhadou, jeho laskavost v rozporu s jeho zjevnou touhou po samotě. Proč by se takový muž ujal odpovědnosti za vdovu a její dítě? Usadila Williama na postel, obklopila ho polštáři, aby se nepřevrátil, a pak si na chvíli umyla obličej a ruce v umyvadle, které Miles poskytl. Její odraz v malém zrcadle nad komodou ukazoval ženu, která byla zároveň známá i cizí, její rysy byly stejné, ale její oči vyzařovaly únavu, která tam před rokem nebyla. Když se vrátila do hlavní místnosti,
Našla Milese u sporáku, jak vaří něco, co vonělo jako guláš z daňčího masa. Sundal si klobouk a kabát a s vyhrnutými rukávy odhalil svalnatá předloktí. Vypadal uvolněněji, než ho ještě viděla. Mohu pomoci? Nabídla, on vzhlédl. V té nádobě je chleba, pokud si chcete nějaký nakrájet. Pracovali spolu ve společném tichu a brzy byl na stole jednoduchý, ale sytý pokrm. Margaret zkontrolovala Williama, který stále klidně spal, než se připojila k Milesovi. Je vyčerpaný z cesty, vysvětlila. Měla by ho asi vzbudit, aby jedl, ale nenávidí ho rušit, když tak klidně spí. Nech ho odpočívat, navrhl Miles. Dáš vědět, až bude mít hlad. Guláš byl překvapivě dobrý, bohatý na zeleninu z Milesovy zahrady a jemné daňčí maso. Margaret zjistila, že má větší hlad, než si uvědomovala, a přijala druhou porci, když jí Miles nabídl. To je vynikající, pochválila. Jste docela kuchař. Lehké zbarvení se dotklo jeho lícních kostí. Když žijete sami, buď se naučíte vařit, nebo jíte špatně. Jak dlouho jste tady? Zeptala se, zvědavá na život, který si vybudoval. 6 let. Odtrhl kus chleba, koupil to místo poté, co se po válce nějakou dobu potuloval. Tehdy to sotva stálo, předchozí majitel to nechal schátrat. První rok strávil jen tím, že to udělal obyvatelným. Odvedl jste pozoruhodnou práci, řekla Margaret a rozhlédla se po dobře postavené chatě. Cítím se jako doma. Něco Milesovi zablísklo v očích. Potěšení z komplimentu, možná, nebo něco hlubšího. Vyhovuje mi to, řekl prostě. Zatímco jedli, Margaret si povídala s Milesem o svém životě před Patrickem, o tom, jak vyrůstala v Bostonu, jako dcera učitele, o svých snech stát se učitelkou, než potkala okouzlujícího irského přistěhovalce, který se stal jejím manželem. Patrick měl takové plány, vzpomínala. Měl zbohatnout na zlatých polích, pak si založit firmu. Měli jsme mít pěkný dům ve městě a 500 dětí. Smutně se usmála. Sny tady venku rychle mizí, že? Miles přikývl, v očích pochopení. Západ má způsob, jak člověka zbavit všeho, co není skutečné. Někteří to považují za nesnesitelné, jiní to považují za osvobozující. A ty? Co jsi zjistila? Zvážil otázku. Obojí v různých dobách, nyní většinou to druhé. Volání z ložnice přerušilo jejich rozhovor. Promiňte, řekla Margaret a vstala, aby se postarala o Williama. Když se vrátila s nyní probuzeným dítětem, Miles uklidil stůl a přikládal do ohně proti večernímu chladu. William měl oči do kořán a s dětskou zvědavostí si prohlížel neznámé okolí. Mléko chladne u okna, řekl jí Miles. Čerstvé dnes ráno, než jsem odešel. Moje krávy ve stodole. Mléko je vám k dispozici, dokud tu budete. Děkuji. Margaret se usadila v houpacím křesle, vděčná za Milesovu ohleduplnost. To je víc, než jsem si mohla přát. Víte, když nás postavili na tu plošinu. Těžce polkla. Vzpomínka byla stále čerstvá. Myslela jsem, že jsme s Williamem ztraceni. Miles seděl naproti ní, jeho výraz byl v ohnivém světle ponurý. Nikdo by tím neměl procházet, zvláště ne Patrickova žena a dítě. Dluh byl skutečný, přiznala Margaret. Nehádám se o tom, ale způsob, jakým ho vymáhali. Zavrtěla hlavou. Jako bychom byli majetek, ne lidé. Turnerovi si to zasloužili už léta, řekl Miles s tvrdým tónem v hlase. Zničil více než jednu rodinu svými plány. Chvíli seděli v tichu, jedinými zvuky bylo praskání ohně a Williamovi tiché zvuky, když prozkoumával své nové okolí z bezpečí matčina klína. Mezi nimi panovala lehkost, která Margaret překvapila, jako by se znali mnohem déle než jen 2 dny. Nakonec William začal být neklidný,
připravený na večerní krmení a spánek. Margaret se omluvila a vrátila se do ložnice, aby ho nakojila a uložila na noc. Když se objevila, našla Milese na verandě, jak kouří cigaretu a hledí na hvězdy, které byly nyní viditelné na jasné noční obloze. Spí, řekla tiše a připojila se k němu. Jakmile usne, obvykle spí několik hodin. Miles přikývl a nabídl jí houpací křeslo, zatímco se opíral o zábradlí verandy. Noc byla chladná, ale příjemná. Sbor cvrčků a občasné houkání sovy poskytovaly jemnou symfonii. Je tu tak klidně, poznamenala Margaret. Vidím, proč jste si to vybral. Miles poklepal popel z cigarety. Po válce jsem nemohl snést být mezi příliš mnoha lidmi. Hluk, požadavky, bylo to dusivé. Tady venku se člověk může nadechnout. A žena? Zeptala se Margaret. Může se i ona nadechnout? Miles se na ní podíval. Jeho výraz byl v tlumeném světle linoucím se z oken chaty zamyšlený. Myslím, že to záleží na ženě. Margaret se usmála. Myslím, že ano. Jemně se houpala a přemýšlela o své situaci. Nebudu vám na obtíž, Milesi. Mohu vařit, uklízet, jsem silnější, než vypadám. A jakmile bude William trochu starší, najdu způsob, jak si vydělat na živobytí. Není kam spěchat, řekl Miles. Jste tu vítána, jak dlouho budete potřebovat? Myslela jsem to vážně, dlužím Patrickovi. Margaret ho studovala. Byl to pro vás tak významný dluh, že cítíte takovou povinnost? Miles byl dlouhou chvíli ticho. Udělal víc, než jen vzal tu kulku. Poté, co jsem se zotavoval, napsal mé rodině, řekl jim, že jsem naživu, když jim bylo řečeno, že jsem mrtvý. Dal jim naději, když ji neměli. Podíval se do tmy. Takový dluh nevyprší se smrtí. Hloubka jeho loajality Margaret dojala. Začínala chápat, že pod Milesovým zdrženlivým zevnějškem se skrývá muž hlubokých zásad a cti. Přesto trvala na svém. Chci přispět. Je to pro mě důležité. Miles přikývl a respektoval její odhodlání. Vymyslíme to. Rozdrtil cigaretu. Už je pozdě a máte za sebou dlouhou cestu. Měli byste si odpočinout. Margaret vstala, náhle si uvědomila svou únavu. Dobrou noc, Milesi. A ještě jednou děkuji. Dobrou noc, Margaret. Když se vracela do ložnice, Margaret si uvědomila, jak rychle se toto místo začalo cítit bezpečně. Miles Sutton jí byl stále do značné míry neznámý, přesto mu důvěřovala způsobem, který nemohla plně vysvětlit. Možná to bylo prostě proto, že po měsících čelení nepřátelství a odsouzení v Redemption Creek se jeho tichá laskavost cítila jako spása. Ať už byl důvod jakýkoliv, když si lehla vedle Williama do pohodlné postele a poslouchala jemné zvuky ranče v noci, Margaret cítila něco, co už velmi dlouho nezažila. Naději. Dny se na Suttonově ranči ustálily do jemného rytmu. Margaret, zvyklá vést domácnost, rychle převzala domácí práce, vařila jídla, která byla mnohem chutnější než Milesovo svobodné jídlo, a udržovala chatu čistou a uklizenou. Miles trávil dny péčí o dobytek, tréninkem koní a údržbou pozemku, ale vždy si našel čas, aby během dne zkontroloval Margaret a Williama. William prospíval v čistém horském vzduchu, každý den sílil a byl pozornější. Začal se sám zvedat, dychtivý prozkoumat své nové okolí, a Miles postavil jednoduché dřevěné ohrádky, aby ho udržel v bezpečí, když Margaret potřebovala volné ruce na práci. Jednoho rána, asi 2 týdny po jejich příjezdu, Margaret věšela prádlo na šňůru nataženou mezi 2 borovicemi, když si všimla, že jí Miles sleduje z ohrady. Když se jejich oči setkaly, rychle se odvrátil a vrátil svou pozornost k mladému býkovi, kterého trénoval.
Margaret se pro sebe usmála a jeho občasnou plachost považovala za roztomilou u tak schopného muže. Dozvěděla se o něm více během jejich večerních rozhovorů u ohně. Byl nejmladším ze 4 synů z pensylvánské farmářské rodiny, bojoval ve většině hlavních bitev války a roky po ní se postupně přesouval na západ, pracoval na rančích od Kansasu po Wyoming, než se usadil v Montaně. O samotné válce mluvil zřídka, ale Margaret cítila, že mu zanechala jizvy nad tou viditelnou, která se táhla podél jeho levého předloktí. Nejvíce jí zaujala jeho přirozená něha k Williamovi. Každý večer držel dítě, zatímco Margaret připravovala večeři a tiše, uklidňujícím hlasem mu vyprávěl o denních aktivitách na ranči. William si začal sahat po Milesovi, kdykoliv vstoupil do místnosti, což se zdálo, že kovboje potěšilo i zmatlo. Jak červenec ustoupil srpnu, dny se stávaly hortějšími, ačkoliv večery zůstávaly příjemně chladné. Miles začal učit Margaret jezdit na koni, používal svou nejjemnější klisnu, šedou s tečkami jménem Willow. Margaret se nikdy necítila na koni pohodlně, ale pod Milesovým trpělivým vedením získávala sebevědomí. Jsi přirozená, řekl jí, když večer pomalu jeli podél potoka. Jen potřebuješ trochu víc uvolnit ramena. Margaret upravila své držení těla a okamžitě pocítila rozdíl. William byl v popruhu přes její hruď a spokojeně sledoval svět z této nové perspektivy. Není to tak děsivé, jak jsem čekala, přiznala. I když pochybuji, že někdy dosáhnu tvé dovednosti. Miles se zasmál. Jezdím od té doby, co jsem uměl chodit. Pro holku z města to zvládáš dobře. Termín byl spíše škádlení než hanlivý a Margaret se usmála na oplátku. Tato holka z města si lekci váží. Chvíli jeli ve společném tichu a užívali si krásu podvečera. Zapádající slunce vrhlo na krajinu zlatou záři a proměnilo potok v ohnivou stuhu. V dálce se z lesa vynořila srna se svým mládětem, aby se napila, neznepokojena jejich přítomností. Je to jako žít v obraze, poznamenala Margaret tiše. Nikdy jsem si nemyslela, že taková krása existuje. Miles se na ní podíval, v jeho pohledu bylo něco teplého. Ani já kdysi. Okamžik se mezi nimi natáhl, naplněný nevyřčeným významem. Pak William prolomil kouzlo tím, že popadl hrst Willoviny hřívy, což způsobilo, že kůň překvapeně zavrtěl hlavou. No tak, mladý pane, řekl Miles a natáhl se, aby jemně rozpletl prsty dítěte. To nejsou zdvořilé koňské mravy, zasmála se Margaret. Stává se z něj docela dobrodruh. Včera jsem ho našla, jak se snaží vylézt z kolébky. Má ducha, řekl Miles švalně. Jednou z něj bude skvělý jezdec. Neformální zmínka o Williamově budoucnosti na ranči mezi nimi visela ve vzduchu. Oba si byli vědomi, že jejich uspořádání je dočasné. Přesto ani jeden nemluvil o tom, jak nebo kdy by to mohlo skončit. Když se otočili zpět k chatě, Miles zahájil téma, o kterém přemýšlel. Oslava dne zakladatelů se koná v Whitefish Creek příští sobotu. Myslel jsem, že byste se ráda šla trochu projít, seznámit se s některými sousedy. Margaret byla pozváním překvapena. To bych ráda, ale jste si jistý? William může být ve davu vybíravý. Lidé tady jsou zvyklí na děti, ujistil jí Miles. Navíc by vám mohlo prospět si promluvit s někým jiným než s tímto starým kovbojem. Sotva jste starý, protestovala Margaret. A já si užívám vaši společnost. Náznak barvy se objevil na lícních kostech Milese. No, stejně. Myslel jsem, že byste si ráda užila den ve městě. Bude hudba, tanec, jídlo. To zní nádherně, řekla Margaret upřímně. Pak jí napadla praktická starost, ale nemám si co vzít na sebe.
Tyto šaty a mé druhé nejsou pro oslavu zrovna vhodné. Miles to zvážil. Paní Caldwellová v obchodě s potravinami by mohla něco mít. Můžeme se zítra vydat do města, pokud byste chtěla. Podívat se, co je k dispozici. Margaret přikývla, dojatá jeho ohleduplností. To bych ocenila. Malé městečko Whitefish Creek bylo na hony vzdálené Redemption Creek. Čistší, prosperující s opravdovým smyslem pro komunitu spíše, než s zoufalou hraniční atmosférou, která prostoupila její dřívější domov. Obchod s potravinami byl dobře zásobený a paní Caldwellová, plnoštíhlá, veselá žena kolem 50, Milese vřele přivítala. Miles Sutton, jak žiji a dýchám, jsem vás neviděl měsíce. Její zvědavý pohled padl na Margaret a Williama. A kdo by to mohli být? To je paní Margaret Flynn a její syn William, představil je Miles. Zůstávají u mě na nějakou dobu. Margaret, tohle je Ida Caldwellová, která ví o všech a o všem v okruhu 20 mil. Paní Caldwellová se dobrosrdečně zasmála. Poslouchejte ho, drahá. Jen se zajímám o své sousedy, to je vše. Natáhla se k Williamovi, který ji sledoval s doširoka otevřenýma očima. Mohu? Margaret podala svého syna, který se okamžitě natáhl po brýlích paní Caldwellové. Opatrně. V poslední době je to docela malý zloděj. Ach, vychovala jsem 5 vlastních. Vím všechno o chňapavých malých prstech. Paní Caldwellová Williama obratně kolébala. Teď, s čím vám mohu dnes pomoci? Miles vysvětlil jejich potřebu šatů na oslavu Dne zakladatelů a tvář paní Caldwellové se rozzářila. Ach, mám přesně to pravé. Přišlo to s poslední zásilkou z východu. Ještě jsem to nikomu nekoupila. Většina žen tady si je dělá sama, víte. Vedla Margaret do rohu obchodu, kde viselo několik hotových oděvů. Mezi nimi byly krásné modré kaliko šaty s bílým lemováním, jednoduché, ale mnohem elegantnější než Margaretiny opotřebované oblečení. Jsou krásné, vydechla Margaret a s úctou se dotkla látky. Zkuste si je, povzbudila jí paní Caldwellová a kývla směrem k závěsnému výklenku v zadní části obchodu. Budu hlídat malého. Šaty jí padly, jako by byly pro ni ušité, modrá barva zvýraznila zelenou v jejich očích a střih lichotil její stále štíhlé postavě. Když se vynořila zpoza závěsu, paní Caldwellová i Miles zírali. Ach můj, řekla paní Caldwellová schválně. To je prostě dokonalé. Miles nic neřekl, ale obdiv v jeho očích mluvil za všechno. Margaret cítila, jaký teplá vlna šíří tělem, která neměla nic společného s letním horkem. Tak si je vezmeme, řekl konečně Miles a sáhl do peněženky. A stuhu, která se hodí, pokud nějakou máte. Milesi, to je příliš mnoho, protestovala Margaret s vědomím, že takové hotové oděvy byly drahé. Považujte to za dar, řekl pevně. Více, než jste si zasloužila s veškerou prací, kterou jste odvedla na ranči. Paní Caldwellová sledovala tuto výměnu se zájmem. Její oči se leskly za brýlemi, když balila šaty poté, co se Margaret převlékla zpět do svého oblečení. Zapojila se do toho, co Miles varoval, že je její oblíbená zábava sbírání informací. Takže, paní Flynn, jste původem odsud? Margaret stručně vysvětlila své pozadí a sdělila jen to, že je vdova, jejíž manžel zemřel na horečku. Nezmiňovala se o aukci a Miles, všimla si, na toto téma také mlčel. No, ve Whitefish Creek jste vítána, řekla paní Caldwellová vřele. Jsme přátelský dav, ne jako některé z těch drsnějších hornických měst. A Miles je tady jedním z našich nejrespektovanějších obyvatel, i když ho vídáme příliš zřídka. Miles vypadal s chválou nepříjemně. Jen jsem zaneprázdněn rančem, Ido. Příliš zaneprázdněn pro své vlastní dobro, jemně ho pokárala. Muž potřebuje víc než práci,
a koně pro společnost. Její významný pohled mezi Milesem a Margaret jasně naznačoval její implikaci. Na cestě zpět na ranč si Margaret kladla otázku, co paní Caldwellová pozorovala. Byli před ní jiní, o které se Miles mohl ucházet? Tato myšlenka vyvolala nečekaný záchvěv žárlivosti, který rychle potlačila. Miles byl jen laskavý a čestný. Jeho minulost byla jeho věc. Paní Caldwellová se zdá milá, poznamenala, když sledovali nyní známou cestu domů. Miles přikývl. Sůl země. Trochu zvědavá, ale myslí to dobře. Její manžel byl prvním starostou města, než zemřel. Zdá se, že vás má ráda. Malý úsměv se objevil na jeho rtech. Caldwellovi mi pomohli, když jsem sem poprvé přišel. Jim mě naučil o rančerství v Montaně, které se lišilo od východu. A Ida se postarala, abych tu první zimu neumřel hlady. Margaret dojala tato nahlédnutí do Milesových raných dnů v teritoriu. Vybudoval jste si tady dobrý život. Snažím se, souhlasil. Některé dny jsou lepší než jiné. William, který dřímal na Margaretině hrudi, se probudil s hladovým výkřikem. Miles okamžitě navedl vůz na stinné místo pod velkým topolem. Můžeme se tady na chvíli zastavit, nabídl. Nechám vás se o něj postarat v soukromí. Margaret byla neustále dojata jeho ohleduplností. Patrick se vší svou okouzlující povahou nikdy neprojevil takovou pozornost k jejím potřebám ani k Williamovým. Když kojila svého syna ve stínu stromu, stále častěji si oba muže porovnávala, obvykle ve Patrickův neprospěch. Věděla, že to není fér. Patrick byl mladý, pohlcený svými sny o zbohatnutí. Miloval ji svým způsobem a neměla pochybnosti, že by miloval Williama, kdyby se ho dožil a lépe ho poznal. Ale Milesova stálá přítomnost, jeho tichá síla a neochvějná podpora jí ukazovali, jaké partnerství může skutečně být. Tato myšlenka ji znepokojovala. Byla vdovou méně než rok, závislou na Milesově charitě. Jakékoliv pocity nad rámec vděčnosti a přátelství byly nevhodné a potenciálně katastrofální. Přesto nemohla popřít teplo, které ji naplnilo, když se na ní usmál, nebo pocit správnosti, který cítila, když se pohybovala po jeho chatě, jako by byla její vlastní. Když pokračovali v cestě domů, William, nyní spokojený a šťastně žvatlající, se Margaret rozhodla chránit své srdce opatrněji. Miles jim nabídl útočiště, ne dvorení. Dobře by si pamatovala rozdíl. Den zakladatelů ve Whitefish Creek byl vším, co Miles slíbil. Radostná oslava, která spojila rodiny z celého okolí. Náměstí bylo ozdobeno praporky a lucernami. Stoly plné jídla lemovaly jednu stranu a pro hudebníky, kteří už hráli živé melodie, když dorazili Miles, Margaret a William, byla postavena plošina. Margaret cítila chvění nervozity, když se blížili ke shromáždění. Nebyla v takové sociální situaci od doby před Patrickovou smrtí a nikdy v komunitě, kde byla cizinkou. Ale Milesova stálá přítomnost vedle ní byla uklidňující, stejně jako Williamova váha v jejím náručí, která ji ukotvila v přítomnosti. Miles Sutton, zavolal hluboký hlas. Vysoký muž s působivým knírem k nim zamířil s nataženou rukou. Myslel jsem, že se letos možná nedostavíte. Nenechal bych si to ujít, šerife, odpověděl Miles a potřásl si rukou s mužem. Margaret, tohle je šerif Tom Dawson. Tome, paní Margaret Flynn a její syn William. Šerif smekl klobouk před Margaret. Paní, potěšení vás poznat. Máte krásného chlapečka. Děkuji, šerife, odpověděla Margaret, trochu se uvolnila při jeho přátelském chování. Miles vás sem přivedl, znamená to, že musíte být zvláštní, pokračoval šerif smrknutím. Muž se skoro nestýká, pokud není nucen pod pohrůžkou zbraně.
Miles vypadal rozpačitě. Neslyšte ho, Margaret. Tom přehání. Opravdu? Šerif se zasmál. Kdy jste naposledy navštívil společenskou akci, Milesi? Vánoce 76. Byl jsem zaneprázdněn. Miles se bránil, i když bez zášti. Příliš zaneprázdněn pro život, pokud se mě ptáte, odpověděl dobrosrdečně šerif Dawson. Ale zdá se, že teď doháníte ztracený čas. Znovu smekl klobouk. Paní Flynn, doufám, že si užijete naši malou oslavu. Promiňte, povinnost volá. Když se šerif vzdálil, aby rozbil menší spor u stolu s občerstvením, Miles navedl Margaret ke shromáždění. Omlouvám se, zamumlal. Tom je dobrý muž, ale postrádá to, čemu by moje matka říkala diskrétnost. Margaret se usmála. Líbí se mi. Zdá se, že se o vás stará. Většina lidí tady se o sebe stará, vysvětlil Miles. Povaha věcí v tak divoké zemi. Prošli davem. Miles představoval Margaret polovině okresu. Každé pozdravení bylo přátelské, i když si Margaret všimla zvědavých pohledů a několika pozvednutých obočí nad její přítomností s obvykle samotářským rančerem. Objevila se paní Caldwellová, která si vyžádala Williama k pohlazení a zároveň trvala na tom, aby se Margaret a Miles připojili k tanci. Margaret zaváhala, ale Miles ji překvapil nabídkou ruky. Mohli bychom jim dát něco skutečného k mluvení, řekl s vzácným úsměvem. Pokud jste ochotná, Margaret vložila ruku do jeho, cítila náhlý příval uvědomění při kontaktu. S potěšením, i když vás varuji, jsem mimo praxi. To jsme dva, přiznal Miles, když ji vedl k místu, kde se páry tvořily do řad pro Virginii Reel. Navzdory jejich protestům o neohrabanosti se dobře pohybovali. Miles byl překvapivě půvabný na tak vysokého muže a Margaret se smála, když se točili a krokovali v rytmu houslové hudby. Když tanec skončil, oba byli mírně zadýchaní a Margaret si uvědomila teplo Milesovy ruky na svém pase. Není špatné na pár poustevníků, zažertovala. Něco se v Milesových očích změnilo, teplo, otevřenost, kterou dříve neviděla. Není vůbec špatné. Okamžik byl přerušen příchodem mladé ženy, která oslovila Milese s očividnou známostí. Miles náhlý tanec. Svět se musí hroutit. Miles se otočil, jeho výraz se mírně uzavřel. Ahoj, Rebeko. Nevěděl jsem, že jsi zpátky ve městě. Mladá žena byla možná 25letá, jemně krásná, s blond vlasy a modrýma očima. Podívala se na Margaret s nefalšovaným zájmem. Vrátila jsem se minulý měsíc, odpověděla. Zdraví mého táty není dobré. Natáhla ruku k Margaret. Rebecca Wilsonová. Můj otec vlastní pilu. Margaret Flynnová, odpověděla Margaret a přijala nabídnutou ruku. Ráda vás poznávám. Rebečin pohled se pohyboval mezi nimi, hodnotil. Jak znáte našeho Milese? Byl tam lehký důraz na našeho, který způsobil, že se Margaretina páteř napjala. Než mohla odpovědět, Miles hladce odpověděl. Manžel Margaret byl můj válečný kamarád. Ona a William, její syn, zůstávají na ranči na nějakou dobu. Jak laskavé od vás, řekla Rebecca, i když její tón naznačoval, že to považuje spíše za záhadné než laskavé. Vždy gentleman, že ano, Milesi? Tam byla historie. Margaret si uvědomila možná romantickou historii, vzhledem k tomu, jak se Rebecca dívala na Milese. Tato myšlenka jí způsobila nečekaný úzel v žaludku. Jen dělám, co by kdokoliv udělal, odpověděl Miles. Jeho nepohodlí bylo zřejmé. Téměř nikdo, opravila ho Rebecca. Pak se otočila zpět k Margaret. Už ti ukázal vodopády? Nejkrásnější místo v okrese. Miles mě tam brával na pikniky. Uzel v Margaretině žaludku se utáhl. Jistě, romantická historie.
Na ranči jsme byli docela zaneprázdněni, řekla Margaret a snažila se zachovat klidný tón. No, musíte trvat na tom, aby vás vzal. To si nesmíte nechat ujít. Rebecca se familiárně dotkla Milesovy paže. Nech si pro mě později tanec. Miles přikývl, i když bez nadšení. Jestli chceš. Když se Rebecca vzdálila, Miles si pomalu vydechl. Promiň, starý příteli. Margaret se zeptala a snažila se znít nenuceně, což se jí úplně nepodařilo. Miles si prohrábl vlasy. Něco takového. Bylo to už dávno. Margaret se chtěla zeptat víc, ale vycítila jeho neochotu. Místo toho navrhla, aby se podívali na Williama, který byl nyní obklopen skupinou obdivujících žen a paní Caldwellová ho hrdě předváděla. Zbytek dne uběhl příjemně, i když si Margaret byla více než kdy jindy vědoma zvědavých pohledů a šeptaných rozhovorů, které je provázely. Miles tančil s Rebeckou, jak slíbil, ale většinu času strávil s Margaret, představoval ji dalším sousedům a zajišťoval, aby jí a Williamovi bylo pohodlně. S večerem se kolem náměstí rozsvítily lucerny a vrhaly teplou záři na pokračující slavnosti. Uprostřed se postavil ohňostroj a lidé se shromáždili, aby opékali kukuřici a jablka. William usnul opřený o Margaretino rameno, vyčerpaný vzrušením a pozorností. Připraveni vyrazit domů? Zeptal se Miles a všiml si, jak Margaret uklidňujícím způsobem hladí Williama po zádech. Domů? Ta slova Margaret způsobila bodnutí. Ranch se jí začal cítit jako domov způsobem, jakým se jí Redemption Creek nikdy necítil, ale nebyl to skutečně její domov. Byla host. Případ milosrdenství, jakkoliv mile se k ní Miles choval. Jestli ti to nevadí, odpověděla. Bylo to úžasné, ale William už si užil dost vzrušení. Miles přikývl a položil jí jemnou ruku na záda, když ji vedl k jejich vozu. Několik lidí se s nimi rozloučilo, včetně paní Caldwellové, která si od Margaret vyžádala slib, že ji brzy znovu navštíví. Jízda zpět na ranč byla tichá, William klidně spal v Margaretině náručí a oba dospělí byli ponořeni do svých vlastních myšlenek. Měsíc stoupal a vrhal stříbrné světlo na krajinu a proměnil cestu před nimi v přízračnou stezku. Užil jsi to? Zeptal se Miles konečně a prolomil příjemné ticho. Velmi, ujistila ho Margaret. Všichni byli tak vřelí. Miles se na ní podíval. Aj Rebecca, zaváhala Margaret. Zdálo se, že se o tebe zajímala. Z jejich úst unikl tichý smích. Ne tak, jak si myslíš. S Rebeckou jsme se před 2 lety krátce dvořili. Nepovedlo se. Mohu se zeptat proč? Otázka jí vyklouzla, než ji Margaret mohla zastavit. Omlouvám se, to je příliš osobní. To je v pořádku, řekl Miles bez dramatických gest. Chtěla manžela, který se přestěhoval do města a převzal otcovo podnikání. Nejsem městský člověk. Nikdy nebudu. Margaret tuto informaci vstřebala. Je velmi hezká. Ano, souhlasil Miles jednoduše. Pak po pauze dodal. Ale ne pro mě. Ta slova visela mezi nimi, plná významu, který ani jeden nebyl zcela připraven uznat. Margaret se přistihla, že přemýšlí, jaký typ ženy by se hodil k Milesovi a zda by se jí někdy mohla stát. Když vůz přejel poslední kopec před rančem, v dohledu se objevila chata, v okně, kde jí Miles nechal rozsvícenou pro jejich návrat, hořela jediná lucerna. Vypadala přívětivě, klidně, všechno, co by domov měl být. Děkuji za dnešek, řekla Margaret tiše. Za šaty, tanec, za všechno. Milesův profil byl v měsíčním světle silný, když vedl koně z kopce. Není třeba děkovat. Také jsem si to užil, víc než jsem čekal, abych byl upřímný. Když dorazili k chatě,
Miles pomohl Margaret dolů, jeho ruce pevně a jistě na jejím pase. Na okamžik stáli blízko sebe, William mezi nimi spal, noc byla tichá, kromě tichého řechtání koní a vzdáleného volání sovy. Margaret, začal Miles, jeho hlas byl nízký a nejistý, ale cokoliv mohl říct, bylo přerušeno Williama, který se pohnul a tiše zakřičel. Okamžik se rozplynul a Margaret ustoupila a upravila si držení syna. Měla bych ho uložit do postele, řekla, její hlas nebyl úplně klidný. Dobrou noc, Milesi. Dobrou noc, odpověděl a sledoval, jak odchází do chaty. Když Margaret ukládala Williama do kolébky, ostře vnímala zvuk Milese, jak se venku stará o koně. Její city k němu každý den sílily a vyvíjely se v něco mnohem složitějšího než vděčnost, ale stále byla vdova, stále závislá na jeho milosrdenství, stále si nebyla jistá svou budoucností. Nemohla si dovolit zaměňovat laskavost za dvorení, ani riskovat bezpečí, které našli, tím, že by sáhla po něčem víc. Přesto, když se připravovala na spaní, Margaret si nemohla pomoct a vzpomněla si, jak se na ní Miles díval, když tančili, nebo na teplo jeho ruky na jejím pase v měsíčním světle. Poprvé od Patrickovy smrti si dovolila představit si budoucnost, která zahrnovala nejen bezpečí pro sebe a Williama, ale také štěstí, možná i lásku. Září přineslo chladnější teploty a jemné změny v rytmu života na ranči Suttonových. Miles trávil dlouhé dny přípravami na zimu, opravoval ploty, zásobil se dřevem a zajišťoval, aby stodola byla nepromokavá. Margaret převzala zodpovědnost za konzervaci poslední úrody ze zahrady. Plnila kořenovou komoru sklenicemi zeleniny a ovoce. William se nadále dařilo, nyní se přitahoval k nábytku a neustále žvatlal. Objevil se mu první zoubek, k Margaretině úlevě po několika neklidných nocích. Miles mu vyřezal dřevěné hračky, koně, medvěda a jednoduchý vozík, který William s potěšenou soustředěností táhal po podlaze chaty. Dynamika mezi Milesem a Margaret se od oslavy zakladatelů jemně posunula. Mezi nimi se objevilo nové uvědomění, patrné ve způsobu, jakým Milesova ruka při podávání jídla zůstávala déle, nebo jak se Margaret přistihla, že ho sleduje, když pracoval na dvoře. Ani jeden o tom přímo nemluvil, ale viselo to ve vzduchu mezi nimi, možnost, kterou ani jeden nebyl zcela připraven pojmenovat. Jednoho chladného rána Miles oznámil, že musí jet na severní pastvinu zkontrolovat část plotu před prvním sněhem. Měla by být zpátky do západu slunce, řekl Margaret, když dojedl snídani. Nemusíte se bát, přikývla Margaret a už plánovala denní úkoly. Buď opatrný, počasí se mění. Miles se usmál na její starost. Vždycky jsem. Zaváhal, pak dodal. Myslel jsem, že bychom zítra mohli jet k vodopádům. Počasí by mělo vydržet a je to v tuto roční dobu krásné s měnícími se listy. Margaret si vzpomněla na Rebekina slova na oslavě. Vodopády, které jsi navštěvoval s Rebekou. Miles vypadal trochu nesvůj. To není. Nikomu to nepatří. Je to jen krásné místo. S pochopením jeho nepohodlí se Margaret usmála. Ráda bych to viděla. William by si to dobrodružství užil. Úleva se objevila na Milesově tváři. Dobře, uděláme si z toho den. Vstal, nasadil si klobouk a kabát. Uvidíme se večer. Jak den postupoval, Margaret se s nečekaným vzrušením těšila na slíbený výlet. Připravila dušené maso na večeři a nechala ho pomalu vařit, aby bylo připraveno, kdykoliv se Miles vrátí, a upekla chleba, aby ho doprovázelo. Ale jak se odpoledne protáhlo do večera a světlo začalo slábnout bez jakéhokoliv znamení Milese, Margaret se znepokojila. Nakrmila Williama a uložila ho na noc, pak začala přecházet u okna a sledovala cestu, zda neuvidí nějaký pohyb.
Když padla úplná tma a Miles se stále nevrátil, Margaretina starost se prohloubila v obavy. Nebylo v jeho povaze být pozdě bez zprávy. Co kdyby se zranil? Co kdyby ho jeho kůň shodil? Severní pastvina byla odlehlá, kdyby se zranil. Mohl tam ležet sám v stále chladnější noci. V 9 hodin se Margaret rozhodla. Nemohla nechat Williama samotného, aby šla hledat, ale nemohla ani jen čekat a doufat. Bezpečně zabalila spící dítě, odnesla ho do stáje, kde osedlala Willow. Starosta, Miles, G. učil jezdit. Byl to boj, nikdy předtím sama neosadila koně, ale odhodlání ji hnalo. S Williamem zajištěným proti hrudi v popruhu a lucernou v jedné ruce se Margaret vydala směrem k severní pastvině, po cestě, kterou Miles popsal toho rána. Noc byla jasná, ale chladná, hvězdy se třpytily nad hlavou a půlměsíc poskytoval dostatek světla, aby doplnil její lucernu. Jela opatrně, pamatovala na Williamovu bezpečnost i na své vlastní omezené jezdecké dovednosti. Prosím, buď v pořádku, zašeptala, nejistá, zda svou modlitbu směřuje k Bohu nebo přímo k Milesovi. Ujela možná 2 míle, když Willow najednou zřechtala, uši jí trhaly dopředu. O okamžik později Margaret uslyšela odpovídající řechtání a uviděla záři další lucerny přibližující se skrz stromy. Margaret, zavolal Milesův hlas, směs překvapení a poplachu. Co pro Boha děláš venku? Úleva ji zaplavila, když se objevil, nasedlý na svého hřebce a zdánlivě nezraněný. Nepřišel si domů, vysvětlila a najednou se cítila hloupě. Bála jsem se, že se něco stalo. Miles popohnal svého koně, dokud nebyli bok po boku. V světle lucerny viděla na jeho tváři směs emocí. Starost, zmatek a něco teplejšího, co nedokázala přesně pojmenovat. Vyrazila jsi sama v noci s Williamem, protože ses o mě bála. Jeho hlas zněl údivem. Margaret mírně zvedla bradu. Ano, bylo to špatně? Miles pomalu zavrtěl hlavou. Ne špatně, jen nečekané. Natáhl se, aby se jemně dotkl spícího Williama. Je v pořádku? Je v pořádku. Spí během své první záchranné mise. Na Milesových rtech se objevil úsměv. Omlouvám se, že jsem tě znepokojil. Plot byl horší, než jsem si myslel. Trvalo déle ho opravit. Pak se jeden z koní utrhl. Musel jsem ho nahnat. Měl jsem poslat zprávu. Jsi v pořádku? Zeptala se Margaret a prohlížela ho, zda nemá zranění. Jsem v pořádku, jen unavený a hladový. Jeho výraz se zjemnil. Už dlouho se o mě nikdo nebál, Margaret. Je to hezké. To prosté přiznání ji hluboce zasáhlo. No, zvykni si na to, řekla lehce. Dokud jsme s Williamem na ranči, budeš mít někoho, kdo bude čekat, až přijdeš domů. Něco se v Milesově pohledu při jejich slovech změnilo. Natáhl se přes prostor mezi jejich koňmi a vzal její rukavici do své. Margaret. Ale cokoliv mohl říct, bylo přerušeno Williamem, který se v popruhu pohnul, rušen jejich hlasy. Miles jí jednou stiskl ruku, pak ji pustil. Pojďme vás oba dostat domů, řekl. Je příliš chladno, aby byl malý venku. Jeli bok po boku v přátelském tichu, okamžik mezi nimi visel ve vzduchu. Margaret si byla silně vědoma Milese vedle sebe, pevného a uklidňujícího ve tmě. Cokoliv se mezi nimi mělo odehrát, muselo počkat, ale cítila, že se dosáhlo bodu obratu. Zpět na ranči Miles trval na tom, že vezme Williama, zatímco Margaret se sedla, pak odnesl stále spící dítě do chaty, zatímco ona osedlala Willow. Když se k nim uvnitř připojila, zjistila, že Miles rozdmíchal oheň a zahříval si ruce u plamenů, jeho výraz byl zamyšlený. Dušené maso je ještě teplé, nabídla Margaret
a přesunula se ke sporáku. Musíš mít hlad. Miles se k ní otočil. Margaret, to, co si dnes večer udělala, bylo statečné. Možná pošetilé, ale statečné. Jela si sama v noci. Nemohla jsem tu jen čekat, aniž bych věděla, jestli jsi zraněný, vysvětlila jednoduše. Miles přešel místnost, aby před ní stál. Nikdy pro mě nikdo nic takového neudělal. Zranitelnost v jeho přiznání ji pohnula. Pak jim na tom dost nezáleželo. Milesova ruka se zvedla, aby se dotkla její tváře, jeho mozolnaté prsty jemně na její kůži. Myslím, že jsem nevěděl, co znamená, že se o někoho starám, dokud jste se ty a William neobjevili v mém životě. Margaretino srdce se při jeho doteku, při vřelosti v jeho modrých očích zrychlilo. Miles. Zaváhal, pak se pomalu, dává jí veškerou šanci se odtáhnout, sklonil a vtiskl jí rty na rty v tak něžném polibku, že jí vyhrkly slzy do očí. Bylo to krátké, téměř tázavé, a když se odtáhl, jeho výraz byl nejistý. Chtěl jsem to udělat od dne zakladatelů, přiznal tiše. Možná i dříve. Margaret se zvedla, aby se dotkla jeho tváře a pod prsty ucítila lehkou drsnost jeho večerního vousu. Chtěla jsem, abys to udělal. Úleva a štěstí mu proměnili rysy. Vzal ji do náručí, držel ji pevně, tvář spočívala na jejich vlasech. Stáli tak dlouhou chvíli, spokojení jen s tím, že jsou v obětí jeden druhého. No i mím moc mluvit, Margarete, řekl konečně Miles. Nikdy jsem neuměl, ale chci, abys věděla, že to, co k tobě cítím, je skutečné. Ne vděčnost, ne povinnost, něco víc. Margaret se odtáhla jen natolik, aby se na něj podívala. Cítím to taky. Ale Milesi, já jsem stále vdova. William a já jsme stále závislí na tvé charitě. To věci komplikuje. Do háje s komplikacemi, řekl Miles s nečekanou naléhavostí. Strávil jsem 10 let sám, držel jsem se od všech dál. Pak jste se objevili ty a William a najednou se tohle místo cítí jako domov, nejen jako místo, kde mám hlavu. Vzal její ruce do svých. Nežádám o sliby, Margarete, jen šanci. Šanci, abychom viděli, kam to může vést. Upřímnost v jeho očích, naléhavost v jeho hlase roztály poslední Margaretiny pochybnosti. Ano, zašeptala. Ano, to bych si moc přála. Milesův úsměv zářil, když se sklonil, aby ji znovu políbil, tentokrát s větší jistotou. Margaret mu odpověděla stejně, dovolila si užívat teplo a sílu jeho, jemný tlak jeho rtů na její, pocit správnosti, který je oba obklopoval. Když se konečně od sebe odtáhli, Miles opřel čelo o její. Měl bych sníst tu gulášovou polévku, než vystydne, zamumlal. A ty by ses měla trochu vyspat. Byla to dlouhá noc. Margaret přikývla, ačkoliv se jí nechtělo narušit ten okamžik. Zítřejší dobrodružství k vodopádům je stále platné. Absolutně, potvrdil Miles, ačkoliv možná s menší dramatičností než dnešní výlet. Margaret se tiše zasmála. Člověk může doufat. Když se připravovala na spaní, zkontrolovala Williama, který stále klidně spal, Margaret cítila lehkost, kterou už léta nezažila. Budoucnost stále skrývala nejistoty. Ale poprvé od Patrickovy smrti se na ní těšila s očekáváním, nikoli s hrůzou. A pokud způsob, jakým se na ní Miles díval, byl nějakým znamením, budoucnost by mohla být jasnější, než si kdy odvážila doufat. Vodopády byly ještě krásnější, než si Margaret představovala. Proud křišťálově čisté vody padající po sérii skalnatých římz do jezírka obklopeného osykami, nyní zbarvenými do zlata podzimem. Zvuk zurčící vody naplňoval vzduch a vytvářel klidné pozadí jejich pikniku na travnatém břehu. William byl uchvácen svým okolím.
Energicky se plazil po dece, kterou rozprostřel Miles, a snažil se chytit vše, co bylo v dosahu. Miles vyrobil malý rybářský prut a ukazoval dítěti, jak ho držet, ačkoliv William měl větší zájem o to, aby se pokusil sníst klacek, než aby se naučil rybařit. Za pár let to zvládne, zasmál se Miles a potřetí mu jemně vyndal klacek z úst. Margaret je sledovala, srdce plné. Změna u Milese od jejich polibku předchozí noci byla jemná, ale nezaměnitelná. Nová otevřenost, lehkost v jeho chování, díky kterému vypadal mladší. Byl celý den pozorný, pomáhal jí s Williamem, zajišťoval, aby se na cestě nahoru cítila pohodlně, drobné gesta, která mluvila za mnohé. Penny za tvé myšlenky, řekl Miles, když si všiml, že je sleduje. Margaret se usmála. Jen jsem si myslela, jak jsi s ním přirozený. Byl bys skvělý otec. Slova jí vyklouzla, než je stihla zvážit, a cítila, jak jí do tváří stoupá horkost. Ale Miles se nezdál být zaskočen. Doufám, že tu šanci budu mít někdy, řekl prostě. Jeho pohled pevně spočíval na jejím. Okamžik byl nabitý významem. Margaret se podívala pryč jako první, přemožena směrem, kterým se její myšlenky ubíraly. Bylo to příliš brzy, příliš složité. Přesto nemohla popřít pocit správnosti, když seděla tady s Milesem a Williamem, jako by už byli rodinou. Řekni mi o ranči v zimě, řekla a změnila téma na bezpečnější půdu. Je velmi drsná? Miles přijal změnu konverzace s grácií. Může být. Sníh je hluboký. Teploty někdy klesají pod nulu, ale chata je pevná a máme dostatek naštípaného dřeva. Dobytku se daří najít úkryt v nejhorším. A ty? Jezdíš do města v zimě hodně, méně než v létě? Cesty mohou být nesjízdné. Vánoce u Caldwellových jsou asi jedinou společenskou povinností, kterou dodržuji. Podíval se na ní. Ale tato zima bude jiná s tebou a Williamem tam. Margaret přikývla a přemýšlela o nadcházejících měsících. Nikdy jsem nezažila montanskou zimu. Je to velmi izolující? Může být, připustil Miles. Ale je v tom i krása. Ticho, čistá bílá krajina, hvězdy tak jasné za jasných nocí, že máš pocit, že bys na ně mohl dosáhnout a chytit je. Zaváhal. Bojíš se, že se zasněžíme jen s mým společenstvím? Otázka nesla zranitelnost, která jí zasáhla. Ne, ujistila ho. Vůbec ne. Jen se snažím připravit. V Bostonu zima znamenala přeplněné ulice a studený kouř. V Redemption Creek to znamenalo bláto a více rvaček o whisky než obvykle. Miles se zasmál jejímu popisu. No, můžu ti slíbit čistý vzduch a klid. Ačkoliv nemůžu zaručit, že William nedostane zimnici. Zvládneme to, řekla Margaret sebevědomně. Je to přizpůsobivá dušička. Jako by to chtěl dokázat, William v tu chvíli opustil rybářský klacek a cílevědomě se plazil k okraji deky, přilákán motýlem, který poletoval poblíž. Miles ho popadl, než se mohl dostat k vlhké trávě. Pozor, parťáku, řekl a usadil dítě na klín. Zatím se nebudeme koupat. William krátce protestoval, pak ho zaujal Milesův řetízek na hodinky, který s intenzivní koncentrací zkoumal. Miles se na něj usmál, pak se podíval nahoru a našel Margaret, jak je sleduje s výrazem, který mu rozbušil srdce. Co? Zeptal se tiše. Jen ty, odpověděla. Způsob, jakým jsi s ním. Způsob, jakým se teď díváš. Milesův výraz se zjemnil. Šťastný, protože jsem. Margarete, šťastnější, než jsem byl za dlouhou dobu, kterou si pamatuji. Prostá upřímnost jeho slov ji hluboce dojala. Odložila svou opatrnost. Margaret se přiblížila, dokud nebyla vedle něj na dece.
jejich ramena se dotýkala. Miles posunul Williama tak, aby seděl mezi nimi, pak nesměle položil ruku kolem Margarety na pasu. Seděli tak dlouho, sledovali hru světla na padající vodě, poslouchali Williamovo spokojené broukání, prostě byli spolu bez potřeby slov. Byl to dokonalý okamžik, na který Margaret věděla, že bude vzpomínat bez ohledu na to, co přinese budoucnost. Nakonec Williamovi začala klesat víčka, vzrušení dne ho dohnalo. Margaret ho kolébala, když usínal, jeho malé tělíčko teplé proti jejímu. Měli bychom se vrátit, navrhl Miles, ačkoliv se zdálo, že se mu nechce narušit kouzlo odpoledne. Nechceme být na stezce po setmění. Zbalili si piknik, Miles se zvláštní péčí ujistil, že deka je bezpečně zabalená kolem Williama, než pomohl Margaret na jejího koně. Jízda zpět na ranč byla klidná. Les kolem nich zářil podzimními barvami a pozdní odpolední slunce vrhlo dlouhé stíny přes stezku. Když dojeli na poslední kopec předtím, než se ranč objevil, Miles zastavil svého koně vedle Margaretina. Děkuji, že jsi se mnou dnes šla, řekl. Tohle místo pro mě bylo vždycky zvláštní, ale sdílet ho s tebou a Williamem. Znamená to víc, než dokážu říct. Margaret se usmála a pochopila, co nedokázal úplně vyjádřit slovy. Je to kouzelné místo. Děkuji, že jsi nám ho ukázal. Miles zaváhal, pak položil otázku, která mu celý den ležela na mysli. Zůstaneš, Margarete? Nejen přes zimu, ale déle. Přímá otázka ji zastihla nepřipravenou. Milesi, vím, že je to brzy, spěchal dál. Vím, že stále truchlíš, Patriku. Stále hledáš své místo. Ale potřebuji, abys věděla, že je tu pro tebe místo. Pro vás oba. Tak dlouho, jak budete chtít. Margaret se na něj podívala. Tento dobrý, čestný muž, který ji a Williama doslova zachránil před hrozným osudem, který jim otevřel svůj domov, a postupně i své srdce, který se na jejího syna díval s takovou něhou, až jí to bolelo. Nevím, co přinese budoucnost, řekla opatrně. Ale vím, že být tady s tebou je správné způsobem, jakým už dlouho nic nebylo. Miles přikývl a přijal, že to je vše, co prozatím může nabídnout. To mi stačí. Když jeli dolů k chatě, Margaret si představovala další dny jako tento. Pikniky u vodopádů, večery u krbu, sledování, jak William roste silný a šťastný na tomto krásném místě. A Miles vedle ní po celou dobu. Jeho tichá síla jako základ, na které mohla stavět. Bylo příliš brzy na jistoty, příliš brzy na sliby. Ale poprvé od chvíle, kdy padlo kladívko dražebníka, odsuzující ji a Williama k tomu, co si myslela, že bude životem v poddanství nebo hůře, si Margaret Flynn dovolila doufat ve štěstí. Skutečné, trvalé štěstí s Milesem Suttonem. Zima se stoupila na montanské vysočiny s překvapivou rychlostí. Jednoho dne se kopce třpytily podzimními barvami. Dalšího dne z severu přišla prudká bouře, která zanechala 6 palců sněhu a proměnila krajinu v bílé zázraky. Následovalo další sněžení a do začátku prosince byl ranč efektivně odříznut od města, kromě jízdy na koni po nejpřímějších trasách. Miles se dobře připravil, zajistil dostatek zásob, palivového dřeva a krmiva pro dobytek. Dobytek byl přesunut na jižní pastviny, kde přírodní úkryty a větrolamy poskytovaly ochranu před nejhorším počasím. Stodola byla útulná, chata teplejší, než Margaret očekávala, díky Milesově pečlivé údržbě kamenného krbu a menších kamen v ložnici, kde spali ona a William. Život se usadil do nového rytmu, diktovaného zkrácenými denními hodinami a nároky na udržení ranče v provozu v drsných podmínkách. Miles vstával před úsvitem každý den
aby zkontroloval zvířata a rozbíjel led na napajedlech, vracející se na snídani se sněhem přichyceným na kabátě a klobouku. Margaret udržovala domácí oheň, doslova, zatímco se starala o Williama a připravovala vydatná jídla, aby bojovala s chladem. William, nyní 9měsíční, se přitahoval k nábytku a proplouval podél okrajů, dychtivý prozkoumat svůj svět, navzdory omezením, že je většinou omezen uvnitř. Miles pro něj postavil malý ohrádek poblíž krbu, kde si mohl bezpečně hrát, zatímco Margaret pracovala, ačkoliv oba dospělí se neustále nacházeli při vyndávání hraček, které nadšeně házeli za jeho hranice. Jednoho večera v polovině prosince zuřila kolem chaty obzvláště prudká sněhová bouře. Vítr nacházel každou trhlinu a štěrbinu, navzdory Milesovým nejlepším snahám o utěsnění. Margaret právě uložila Williama po vyčerpávajícím dni, kdy ho bavila uvnitř, a připojila se k Milesovi u krbu, kde opravoval kus postroje. Bouře je špatná, poznamenal a podíval se nahoru, když vešla. Možná potrvá do zítřka. Margaret přikývla a usadila se do houpacího křesla naproti němu. William byl celý den neklidný. Myslím, že cítí počasí. Nebo možná je jen unavený z toho, že je zavřený. Nemůžu ho vinit, řekl Miles s malým úsměvem. Zimnice se dostaví brzy, když si v tom věku a plný energie. Zvládli jste dnes zkontrolovat všechno dobytče? Zeptala se Margaret a všimla si vrásek únavy kolem jeho očí. Miles přikývl. Jsou nahrnuti na jihu. Mělo by to být v pořádku. Odložil práci a protáhl se, ramena mu slyšitelně zapraskala. Jaro bude dřív, než se nadějeme. Margaret se usmála nad jeho pokusem znít optimisticky. Myslíte, že už zbývají jen 3 měsíce zimy? Zasmál se. Něco takového. Chvíli seděli v pohodlném tichu a poslouchali vítr a praskání ohně. V posledních týdnech si na sebe zvykali. Jejich vztah se prohluboval malými smysluplnými způsoby. Miles jí večer sahal po ruce, když seděli u ohně. Margaret se ho dotkla ramene, když procházela kolem jeho křesla, nebo mu smetla sníh z vlasů, když přišel zvenčí. Sdíleli více polibků, některé krátké a sladké, jiné hlubší a plné slibu. Miles si však dával pozor, aby netlačil navíc, respektoval její nedávné vdovství a složitost jejich situace. Vánoce jsou za týden, poznamenala Margaret a přerušila ticho. Budeme moci jet do města na oslavu Caldwellových, pokud bude tohle počasí pokračovat? Miles zvážil. Pokud se vyjasní během dne nebo 2, cesta by měla být průjezdná do Štědrého dne. Pokud ne, pokrčil rameny, možná budeme muset mít vlastní oslavu tady. Margaret přikývla a snažila se neukázat své zklamání. Těšila se na setkání jak kvůli Williamovi, tak kvůli příležitosti vidět přátele, které si našla ve Whitefish Creek. Williamovi to asi nebude vadit. A je tu spousta věcí, za které můžeme být vděční právě tady. Miles si ji prohlížel ve světle ohně. Chybí ti lidé, že? Být občas mezi ostatními, přiznala. Ne jako v Redemption Creek. Nechybí mi drby ani soudy, ale přátelské tváře, konverzace. Ano, občas mi to chybí. Miles na chvíli zmlkl. Je pro tebe těžké být tady jen s námi 2 a Williamem? Otázka odhalila zranitelnost, kterou v něm Margaret začala rozpoznávat. Obavu, že jeho samotářský životní styl pro ní nemusí stačit. Vstala z křesla a klekla si vedle něj. Vzala jeho opálené ruce do svých. Ne, Milesi, vůbec to není těžké. Ve skutečnosti byly tyto poslední měsíce nejklidnější, nejspokojenější, jaké jsem za léta cítila. Podívala se na něj a chtěla, aby viděl pravdu v jejich očích. Být tady s tebou bylo požehnání, které jsem nikdy nečekala.
Úleva změkčila jeho rysy. Zvedl jednu ruku a jemně se jí dotkl tváře. Cítím to stejně, Margaret, že jste tady ty a William. Změnilo to všechno. Něha v jeho doteku, teplo v jeho pohledu dodali Margaret odvahu. Lehce se zvedla, naklonila se dopředu a políbila ho. Vložila do tohoto gesta všechna pocity, které týdny pečlivě potlačovala. Miles okamžitě zareagoval, objal ji kolem pasu a přitáhl si ji, dokud neseděla v jeho klíně, jejich polibek se prohluboval do něčeho naléhavějšího než cokoliv, co si předtím sdíleli. Margaretiny ruce se přesunuly na jeho ramena a cítila jeho pevnou sílu pod vlněnou košilí. Jeho prsty se zamotaly do jejich vlasů, které si po večerní koupeli nechala rozpuštěné. Když se konečně od sebe odtrhli, oba těžce dýchali. Miles položil čelo na její, oči zavřené, jako by si vychutnával okamžik. Margaret, zašeptal, její jméno bylo pohlazením na jeho rtech. Vím, odpověděla tiše. Cítím to taky. Otevřel oči, jejich modré hlubiny stmavly emocemi. Miluji tě. Už nějakou dobu. Pravděpodobně od té noci, kdy jsi vyrazila mě hledat. Možná i dřív. Prosté prohlášení pronesené bez okázalosti, ale s hlubokou upřímností, naplnilo Margaret radostí. Miluji tě taky, Milesi. Tak moc, že se toho někdy bojím. Úsměv čistého štěstí proměnil jeho tvář. Opravdu? Proč? Snažila se vyjádřit své obavy, protože po Patrickovi, po všem, jsem nikdy nečekala, že se budu cítit znovu takhle. Myslela jsem, že ta část mého života skončila. A pak je tu William a naše situace. A Miles ji umlčel jemným prstem na rtech. Margaret Flynn, miluji tě. Miluji Williama, jako by byl můj vlastní syn. Nic jiného pro mě není důležité, jen to, abyste byli oba v bezpečí a šťastní. Zhluboka se nadechl. Chci s tebou vybudovat život. Skutečný život. Ne tohle dočasné uspořádání, o kterém jsme předstírali, že stačí. Margaretino srdce se rozbušilo při jeho slovech. Co tím myslíš, Milesi? Lehce se pohnul, sáhl do kapsy a vytáhl malý předmět. Tohle nosím už týdny a čekám na správný okamžik. Otevřel dlaň a odhalil jednoduchý zlatý prsten s malým diamantem. Byl můj od matky. Byla by mi ctí, kdybys ho nosila. Margaret zírala na prsten, pak na Milesovu tvář, sotva se odvážila uvěřit tomu, co se děje. Milesi, ptáš se mě? Margaret Flynn, vezmeš si mě? Budeš mou ženou. Dovol mi být otcem Williamovi. Udělej z této farmy skutečný domov pro nás všechny. Slzy se Margaretiny oči naplnily, jak se v ní vzedmula radost. Ano, zašeptala. Ano, Milesi Sutton, vezmu si tě. Rukama, které se lehce třásly, Miles navlékl prsten na její prst. Padl, jako by byl pro ní vyroben. Znovu ji políbil, polibek plný slibu a vášně a budoucnosti, která se jim najednou krystalicky jasně ukázala. Když se od sebe odtrhli, Margaret zůstala v jeho obětí, hlavu opřenou o jeho rameno. Kdy? Zeptala se jednoduše. Miles zvážil. Na jaře by to bylo praktické. Snazší pro lidi cestovat na svatbu, ale vzal bych si tě zítra, kdybychom se dostali do města. Margaret se usmála na jeho košili. Jaro zní perfektně. Sníh bude pryč, květiny budou kvést. Nový začátek. Nový začátek, zopakoval Miles, jeho hlas bohatý na spokojenost. Pro nás všechny. Seděli spolu u ohně, zatímco venku zuřila vánice, a mluvili o plánech a snech o budoucnosti, kterou si ani jeden nepředstavoval možnou před několika měsíci. Miles mluvil o rozšíření farmy, o stavbě větší ložnice pro Williama, až vyroste. Možná o přidání dalších místností, pokud se jejich rodina rozšíří.
Chtěla bys to? Zeptal se nesměle. Více dětí? Margaretino srdce se naplnilo nadějí v jeho hlase. Velmi. William by měl mít bratry a sestry, se kterými by mohl vyrůstat. Milesovo obětí se kolem ní utáhlo. Nikdy jsem si nemyslel, že budu mít vlastní rodinu. Po válce, po všem, co jsem viděl a udělal, jsem si nemyslel, že si ji zasloužím. Margaret zvedla hlavu, aby se na něj podívala. Ach, Milesi, pokud si někdo zaslouží štěstí, jsi to ty. Jsi nejčestnější, nejlaskavější muž, jakého jsem kdy poznala. Znovu ji políbil, tentokrát jemně. Děkuji, že ve mně vidíš něco, co stojí za to milovat. Děkuji, že jsi nás ten den v Redemption Creek zachránil, odpověděla. Za to, že jsi nám dal domov, když jsme žádný neměli. Nejlepší věc, co jsem kdy udělal, řekl Miles s naprostým přesvědčením. Jít na tu dražbu mohlo pro ostatní vypadat jako charita, ale bylo to nejsobestačnější, co jsem kdy udělal. Zachránil jsem se ten den, Margaret. Ty a William jste mě zachránili před životem samoty, který jsem si ani plně neuvědomoval, dokud jste mi neukázali, co mi chybí. Hluboká vděčnost v jeho hlase Margaret hluboce dojal. Nikdy si nemyslela, že ona a William mohli dát Milesovi tolik, kolik on dal jim. Toto uvědomění vyvážilo jejich vztah způsobem, který se zdál správný a pravdivý. Jak se večer chýlil ke konci, neochotně se rozešli, Miles do svého podkroví a Margaret do ložnice, kterou sdílela s Williamem. Ale mezi nimi bylo nové porozumění. Závazek, který přesahoval prsten, který se nyní třpitil na Margaretině prstu. Na jaře budou pravou rodinou nejen jménem, ale i srdcem. A toto vědomí způsobilo, že řvoucí zimní bouře venku vypadala jako pouhá nepříjemnost na cestě k jejich společné budoucnosti. Vánoční sezóna na farmě Sutton byla jiná než cokoliv, co Margaret kdy zažila. Kvůli pokračujícímu špatnému počasí se nemohli dostat do města a tak si vytvořili vlastní oslavu, intimní a upřímnou. Miles uřízl malou borovici z okraje lesa a postavil ji do chaty, kterou Margaret ozdobila papírovými ozdobami, které vyrobila během Williamových spánků. Popcorn navlečený na nit a šišky namočené do květinové pasty, aby připomínali sníh, doplnili jednoduchou, ale okouzlující výzdobu. William byl okouzlen stromkem a při každé příležitosti se k němu snažil plazit, dokud Miles nevytvořil malou zábranu, aby ho udržel v bezpečné vzdálenosti. Miles pro Williama vyřezal sadu dřevěných zvířátek jako vánoční dárek. Koně, krávu, ovci a medvěda, každý hladký a dokonale velký pro malé ruce. Margaret pro Milese upletla šálu z příze, kterou našla v truhle, a pracovala na ní tajně večer poté, co odešel do svého podkroví. Pro Margaret Miles jednoho jasného rána sám napsal a vrátil se s balíčkem pečlivě zabaleným v plátně. Na Štědrý den, poté co byl William plně rozptýlen svými novými hračkami, mu ho Miles s neobvyklou plachostí předal. Není to moc, omluvil se, když ho rozbalovala. A pokud se ti nebude líbit, nebudu uražen. Uvnitř byl malý obraz v ručně vyřezávaném rámu, zobrazení vodopádů, kde piknikovali. Podzimní barvy zachycené s překvapivou zručností. Margaret vydechla v potěšení. Milesi, je to nádherné. Ty jsi to namaloval? Přikývl, tváře mu lehce zrůžověly. Před válkou si trochu kreslil. Začal si s tím na podzim. Myslel jsem, že by se ti mohla připomenout ten den. Miluji to, ujistila ho Margaret, hluboce dojatá osobní povahou dárku. Nevěděla jsem, že jsi umělec. Miles pokrčil rameny, zahanbený jejím chválením. To bych neřekl, jen něco, co mě občas baví. Margaret pověsila obraz na zeď vedle krbu, kde ho viděla ze své houpací židle.
Přidal chatě barvu a teplo, ale co je důležitější, představoval stranu Milese. Začínala objevovat citlivost, která vyvažovala jeho drsný zevnějšek. Dny mezi Vánocemi a Novým rokem uběhly v klidném rozmazání. Margaret psala dopisy několika přátelům, které si našla ve Whitefish Creek, a oznamovala jejich zasnoubení, zatímco Miles pracoval na plánech na rozšíření zahrady a možná i samotné chaty na jaře. William pokračoval ve svém odhodlaném úsilí chodit, podařilo se mu chvíli stát bez pomoci, než s výrazem frustrovaného odhodlání, který oba dospělé rozesmál, spadl zpět na dřevěnou podlahu. Na Silvestra, poté co William usnul, Miles otevřel láhev vína, kterou si šetřil na zvláštní příležitost. Seděli před ohněm, sklenice v ruce, a přemýšleli o mimořádném roce, který končil. Kdyby mi někdo loni na Nový rok řekl, co tento rok přinese, nikdy bych jim nevěřila. Zamyslela se Margaret. Světlo ohně zachytilo diamant na jejím prstenu, když gestikulovala. Tolik se toho změnilo. Miles přikývl, jeho výraz byl zamyšlený. K lepšímu, doufám. Bez pochyby, ujistila ho a sáhla po jeho ruce. Navzdory všemu, Patrickově smrti, dražbě, všemu tomu, nemohu se necítit požehnaná. William je zdravý a šťastný. Máme domov, budoucnost. Stiskla mu prsty. A našla jsem tebe. Miles jí zvedl ruku k rtům. Přemýšlel jsem o naší svatbě, řekl. Pokud to počasí dovolí, mohli bychom mířit na duben. Nejhorší období bláta by mělo být za námi, ale před opravdu rušnou dobou s dobytkem. Margaret přikývla. Duben zní perfektně. Nic honosného, jen rodina a blízcí přátelé. Reverend Thomas může provést obřad, pokračoval Miles. A paní Caldwell už nabídla svou zahradu na recepci, kdykoliv stanovíme datum. Už jste to s ní probrali? Zeptala se Margaret překvapeně. Miles vypadal trochu rozpačitě. Možná jsem zmínil své záměry, když jsem v říjnu kupoval tvůj prsten ve městě. Margaret se zasmála, potěšená tímto odhalením. Takže to plánuješ už měsíce. Asi týden poté, co si přijela, přiznal Miles s úsměvem. Ačkoliv se snažila být trpělivá, představa, že Miles nosil prsten celé měsíce a čekal na ten správný okamžik k žádosti o ruku, zahřála Margaret u srdce. Naklonila se, aby ho jemně políbila, a cítila hluboké spojení a lásku. Děkuji, že jsi byl tak trpělivý, že jsi to všechno uskutečnil. Nedokážu si představit lepšího partnera pro tuto další kapitolu našeho života. Dále si povídali, sdíleli sny a naděje do budoucna, zatímco v pozadí praskal oheň. A poprvé po letech Margaret skutečně věřila, že štěstí je na dosah. Když hodiny odbyly půlnoc, připili si na Nový rok a na světlou budoucnost, sjednocení jako rodina se společným cílem a neochvějnou láskou. Obrigado por ouvirem até o final deste video. Eu realmente valorizo cada momento que vocês passaram aqui comigo. Neste momento, estamos a caminho de alcançar o primeiro marco, 1000 inscritos. Se as histórias que conto tocaram vocês pelo menos um pouco, por favor apoiem-me clicando no botão inscrever-se, subscribe. Cada inscrição de vocês é uma enorme motivação para eu continuar a escrever e trazer mais histórias valiosas. Vejo-vos no próximo vídeo.